disposito Fanny Mattia Base. Avrò Kitty Ramisè. Yeah!
nuestro lado. Ahora vamos a hacer lo que debo. Se me está viendo de esta manera, hay que darle. ¡Sí! Vivaco, vamos a seguir Vivaco.
Dalšího se přihlásí. My tady máme u mikrofonu trenéra dvojice Markéta Sokola, Barbora Hermanová, Simona Nausche. Guten Tag. Hallo. Also, wie hat also das Finale für euren Paar angefangen? Wie bitte? Nochmal? Also, wie hat es für euren Paar angefangen? Ja, wie ich erwartet habe, natürlich immer viel Druck, wenn du gegen Ex-Partner spielst und auch zu Hause. Also mit ein paar Fehlern. Jetzt kommen die besser rein und es wird wahrscheinlich so weitergehen. Das Team, was das Spiel mehr genießt, wird wahrscheinlich das bessere Ende haben. Ist es ein bisschen speziell, dass Sie miteinander so gut kennen? Ja, natürlich, aber eigentlich sollte nicht sein, wann immer wir spielen, auch zu Hause, wollen wir im Finale sein und gewinnen. Wer auf der anderen Seite ist, ist egal, aber natürlich, ein wenig ist das immer klar. Ja. Was sagen Sie über diesen Turnier? Ist es ein guter Anfang in die Saison? Ja, nein, das Turnier ist super, eher als Abschluss bei uns. Das Turnier ist super organisiert, tolle Stimmung hier, Fernsehen ist da, was will man mehr? Also es ist wirklich toll. Dankeschön. Danke. Tak Simon říkal, že pro jeho pár je to dobrý start do sezony. Samozřejmě jeho děvčata odstartovala do utkání trochu nervózněji. Byl tam patrný fakt také, že se Markéta Sluková s Kristýnou Kolocovou velmi dobře znají, ale říkal, že už se dostali, nebo to jeho duo už se dostalo do zápasu a očekává hladký průběh.
Co říká na výkon Dua Kolocová, Kvapilová, jejich trenérka Lenka Hajčková? Jo, mně se první set docela líbil, přišlo pár dobrých servisů od páru Hermanová Slukova, takže tím holkám utekli, ale zdá se mi to docela vyrovnaný, holky dodržely zatím taktiku, kterou jsme dali, takže docela fajn, škoda, že jsme prohráli. Na začátku se jim povedlo vašim svěřenkým odskočit trochu, kde pak ztráceli? No, na nedůrazném útoku podle mě Kristýna neslyšela pár bodovek, ale jinak si myslím, že to bylo fajn. Právě ten náskok podle mě holky překvapil a škoda, že pak nevydrželi tam. Ještě prozraďte, jak je specifické přípravy hráčky na souboj, kde hrajou proti vlastně tak známým soupeřkám. Nemáme, akorát dobře se naladit a být pozitivní. Dobře, děkuju. Tam není Kikian Šapir, která patrce prohráli, takže první vedení
V finále sleduje také bývalý reprezentant ve volejbale Petr Pláteník. Petře, jak se vám to zatím líbí? Je tady skvělá atmosféra, skvělý turnaj. Já jsem hrozně rád, že tady tenhle turnaj ovládly české páry. Jak jste už říkal, vlastně mezi muži zvítězila dvojice Perušič-Schweiner. Co na ně říkáte? No, jsem za to velice rád, protože si myslím, že to je jedna taková dvojice mladší, perspektivní a myslím si, že mají dobrou budoucnost v plážovém volejbalu před sebou. Můžou se stát úspěšnou dvojicí mezi muži, stejně jako tady vlastně ženy, které dnes zahrají finále. Tak samozřejmě, myslím si, že pokud kluci budou makat, stejně jak makají holky, tak můžou dosáhnout velkých úspěchů. Dobře, díky moc. Není zač. Thank you.
Thank you.
8, pak je 32 sezen, pak byla směrně svobodné a poradné, tam se někdo zašel, kdo má nehoha, kdo je někdo horčí, tak až bude dobrý. Tak byla směrně všechny začího, kdo je rozhodně hosté, protože díky se s tím nehádal, nemusel dál odtáhnout, tak to Jurka. No a pak mi děkujeme všem těm, co se tady povedlo, cirkusu, kde jste s náma tady absolvovali, točili, protože každý jeden dobrovolník, každý jeden ten, co pomohlo, ať už ve čtvrtek, pátek, nebo jsou neděli, si zaslouží. Tak já tady mám obě vítězky šťastné, tak jaké to bylo v finále? Tak já musím strašně pochválit diváky, že se sem za náma dopadla, že máma vydali za hezkým volejbalem, že fandili, byli opravdu skvělí a to, že jsme vyhráli, to je samozřejmě ještě taková třešinka na dortu. Jste ukončila utkání, které skončilo sice 2-0 na sety, ale asi to nebylo tak jednoduché, jak vypadá skóre. Určitě to, nikdy to není jednoduché, vždycky tam bude někdo, kdo se bude bránit a dneska my jsme holky dobře zatlačili servisem, což byla naše velká síla a hrozně jsme si věřili na útoku. Tam si myslím, že bylo největší klíč tohohle zápasu a v tomhle jsme dneska dominovali. Markéto, po tom začátku, kdy vlastně se vaše soupeřky dostaly do vedení, tak stále jste věřili v to, že jste silnější, že to otočíte, nebo čím to bylo, že jste na začátku prohrávali? Tak my jsme tady hráli 4 zápasy a já jsem měla ty začátky vždycky takový, jako řekla bych, vlažnější, ale já jsem věděla, že máme jako tým sílu to otočit a prostě hráli jsme do posledního bodu a stejně tak to mohlo skončit pro holky. Já jsem ráda, že jsme to zvládli, zvládli jsme to spolu, zvládli jsme to vlastně na to první turnaj doma a nějak jsme se z toho vyhrabali, z toho neúplně dobrýho začátku a dopadlo to dobře. Jaký je to hrát, nebo jaký je to zážitek hrát taky v hale, protože je to trošku něco samozřejmě jiného než venku. Na ten start sezóny, jak jste to brali? My to máme spíš jako ukončení sezóny, takže pro nás, my tady chodíme trénovat do Bičvelu, protože tady máme skvělý zázemí, jsou tady super lidi, kteří nás tady vždycky rádi uvítají a ubytujou a starají se o nás tady hrozně hezky. Takže my jsme na tuhle tu halu docela zvyklí, ale jak říkáte, je to jednou za rok tady ten halovej turnaj, takže úplně něco jiného než venku, ale vypadá to, že se tomu umíme přizpůsobit, kor tady v Pelřimově se nám hodně hraje. Gratuluju. Markéta Sluchová a Barbora Hermanová zaslouží absolutorium, ale jestli někdo tady zaslouží pochvalu, tak je to český volejbal, protože ten turnaj byl famózní, fantastický. No určitě, český volejbal, místní organizátoři, měli jsme vidět, možnost vidět Láďu Kozlíka, takže jeho velká zásluha na tomhle tom turnaji a holky hrály famózně, v tom finále potvrdili roli favorita. Byla to možná ta nejlepší pozvánka na květnový turnaj a světového okruhu do Prahy, ale pochopitelně to bude až v květnu ještě předtím a vám a nabídneme moře jiných zápasů, takže sledujte Sport pod vysokou sítí na programu ČT Sport. Děkujeme za pozornost a hezký den. Na shledanou příště.